Prima News. Superlevné potraviny v Polsku. Polská vláda snížila DPH u potravin na nulu. A to, jak sami uznáte, je velká výzva. Vyrazili jsme proto k našim sousedům na nákupy, abychom zjistili, kolik můžete ušetřit. V košíku teď máme 11 položek, jsou to základní věci, brokolice, mleté maso, mouka, margarín, mléko, toustový chleba a celý ten nákup nás vyšel na 278 korun. Jdeme koupit stejné potraviny do českého supermarketu. Za nákup jsme zaplatili o 100 korun víc. Nakoupili jsme ty samé výrobky, jediný rozdíl byl v mléce. Místo trvanlivého jsme koupili čerstvé, protože bylo levnější. A český margarín měl nižší gramáž, přesto stál 65 korun, zatímco ten polský v přepočtu jen 38. Důkazem toho, jak jsou zdejší ceny opravdu nízké, je tohle půlkilové balení mletého vepřového masa, které stojí 48 korun, jenže teď je v akci 1 plus 1 a tak jsme za jedno balení zaplatili 24 korun. Polská vláda dočasně snížila DPH u potravin z 5% na nulu. Bojuje tím proti zdražování. Oproti českým nákupům vychází ty v Polsku výrazně levněji i bez snížené daně. Důvodem je zejména to, že firmy v Polsku využívají výrazně levnější technologie. Třeba maso chladí vodou, zatímco v Česku se chladí vzduchem. A také mají nižší mzdy a větší podporu státu. Nakupování v Polsku se ale vyplatí jen Čechům, kteří to mají za hranice kousek. Jinak si připlatí za benzín, i když i ten lze za hranicemi pořídit o něco levněji. Na téhle pumpě jsme za 1000 korun natankovali téměř 32 litrů naturalu. V Česku by vám 1000 korun nestačilo. Za stejný objem paliva zaplatíme tady u této benzínky v Česku zhruba o 100 korun víc. I u pohonných hmot polská vláda výrazně snížila daň, a to z 23 na 8%. Pro Česko něco nemyslitelného. V kontextu toho, že se vláda zavázala přistupovat k hospodaření s veřejnými financemi s rozpočtem mnohem odpovědněji a že se snaží stlačit deficit rozpočtu na nižší úroveň, než se kterou přišla vláda Andreje Babiše, tak si nedovedu teď představit, že bychom přistoupili k podobnému opatření a po zrušení superhrubé mzdy si mohli dovolit snížení DPH, ať už na potraviny nebo benzín, tak jak to udělali v Polsku. Opozice by ale nebyla proti. V době vysoké inflace a v době zdražování, takového skokového zdražování energií, prostě je zapotřebí někdo dělat rychlé, plošné a tudíž ve výsledku efektivní opatření. V roce 2020 vybral stát na 15% dani z přidané hodnoty 100 miliard korun. Takovou ztrátu si už ale podle vlády rozpočet nemůže dovolit. Petra Jaroměřská a Libor Tampier, CNN Prima News.